Ano, a tím hostem je dnes ortoped z Pražské nemocnice na Bulovce, který provedl první operaci endoprotézy, která dorůstá s dětským pacientem. Mohu tady přivítat Jana Lesenského. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Můžete klidně přidat na hlase. Jo. Já musím říct, že vy se věnujete onkologické ortopedii už víc než 10 let, což v podstatě, když jsem se tak dívala, je asi v současné době nejdelší čas, který kdy z vašich kolegů na tom místě byl, ne? Tak to ne, to zase ne. Tam u nás na klinice působí vlastně téměř od založení kliniky asistent Matějovský. Předtím tam byl jeho tatínek, profesor Matějovský, který byl celosvětově známým onkologickým ortopedem a byl dokonce jedním ze zakládajících členů Evropské společnosti pro onkologickou ortopedii, jeden z 15. Takže ta historie tam je dlouhá a rozhodně je od koho se učit. Je to taky závazek asi, ne? Je to určitě závazek. No dnes jste vlastně tím, kdo provedl první operaci endoprotézy, která dorůstá, jak jsem říkala, s dětským pacientem. Jaké je to vlastně vést operaci, kterou ještě nikdy nikdo v Česku nedělal? Tak ta onkologická ortopedie je trošku specifická tím, že tam de facto každá operace je svým způsobem první. Pokaždý je ten nádor někde jinde uložený, člověk k tomu vždycky musí přistupovat jakoby od začátku, promyslet, jak ta operace bude probíhat, čeho chceme docílit a mít nějaký ten plán v hlavě. Tady to nebylo jiný, takže rozhodně tohle není první resekce osteosarkomu v České republice. Čím tato operace byla unikátní, spíš ten způsob, jakým byl zrekonstruována ta chybějící kost. To se asi řekneme, ale teď mi řekněte, co vlastně se vám honilo hlavou před operací, co jste si říkal? Tak jako před každou operací, já se vždycky procházím znova tu magnetickou rezonanci, dívám se na ty lokální poměry, kam ten nádor zasahuje, kde jsou ty potenciálně kritické momenty té operace. Bylo jich tam hodně tentokrát? A musím říct, že tato operace naštěstí probíhala hladce bez nějakých zásadních problémů, ale člověk se vždycky musí podívat, kde vedou cévy, kde vedou nervy, kde vedou ty důležité struktury, v jakým jsou vztahu k tomu nádoru a musí člověk mít nějaký plán v hlavě, který potom následuje při tom vlastním výkonu, takže no asi před operací spíš soustředění a asi nejenom plán na to, jak ta operace, ale i plán pro to, kdyby se něco nepodařilo. Tam to asi je, není čas na improvizaci, ne? Tam to je samozřejmě. Dobře vymyšlená. Tak, zvládnout operaci, kde se nic nekazí, je v uvozovkách jednoduchý. Samozřejmě tím, čím se liší zkušený a neskušený chirurg, je to, jak je schopen zvládnout ty komplikace, pokud se vyskytnou, že vyskytnout se můžou vždycky. Člověk na to musí být připravený a nepanikařit. No. Obecně v životě nepanikaříte? Tak, myslím, že snad ne. Jak dlouho trvala ta operace? To už si přesně nepamatuju, ale řekl bych, že něco přes 2 hodiny. Bylo to všecko hladce. Samuel, ten 10letý chlapec, jak mu bylo po ní? Tak Samuel je úžasný chlapec, bojovník, jako po operaci. On, nevím, jestli hrál hrdinu nebo ne, ale nestěžoval si na bolesti, spíš se tak zajímal o a jako každý malý kluk prostě o to, co tam je za endoprotézu, jak to bude fungovat. A když jsem za ním po operaci byl, tak už hýbal prstíkama a všecko cítil, takže po téhle stránce to bylo dobrý. Přednedávnem vůbec poprvé v České republice byla úspěšně implantována endoprotéza, která dorůstá s dětským pacientem. Endoprotéza kolenního kloubu, tu operaci provedl náš dnešní host Jan Lesenský, ortoped z Pražské nemocnice na Bulovce. Vysvětlete, prosím, pane doktore, jaký je rozdíl mezi endoprotézou rostoucí a tou, která dorůstá. Protože operace rostoucí, jestli jsem to správně pochopila, tak ty už byly. Tak v první řadě bych si měl říct, co je tumorózní náhrada, tumorózní endoprotéza, protože většina lidí se v životě setká s pojmem endoprotéza, kdy se nahrazuje kloub poškozený artrózou a to ve většině případů třeba v oblasti toho kolenního kloubu spočívá pouze v tom, že se vlastně se řežou ty kloubní plochy a nahradí se jiným materiálem hladkým. Ta tumorózní endoprotéza se liší v tom, že kromě té kloubní části se nahrazuje i chybějící kost, která se musela resekovat právě pro ten zhoubný nádor. Ty tumorózní endoprotézy se používají od
konce 70. začátku 80. let s tím, jak se rozvíjela ta onkologická operativa a čím dál víc těch končetin jsme byli schopni zachránit. Takže samozřejmě dalším logickým krokem bylo u těch mladších pacientů nějakým způsobem nahradit ten růst, o který ta kost přijde, když se zresekuje ta růstová spára. Takže pokusy s rostoucíma endoprotézama byly dělaný, nebo pokusy, snahy. První operace. Snahy tohle to vyřešit jsou od zhruba poloviny konce těch 80. let. Jak fungovaly ty první? Jaký je rozdíl? Ta úplně první byla francouzská rapifizis, kdy vlastně vevnitř bylo taková předpružená pružina nebo péro a vlastně se pouze uvolňoval ten jeho tlak a tím se ta končetina natahovala. To bylo velmi nespolehlivý. Čas ukázal bohužel, že všechny tyhle endoprotézy selhaly, tak postupně se přešlo na způsob mechanického protahování, kdy vevnitř té endoprotézy je šnek. Vlastně ti pacienti vždycky šli na operační sál. Po jak dlouhé době? Tak většinou se to dělá tak jednou za dva měsíce, kdy oni musí podstoupit další operaci, musí se rozříznout ta kůže, vlastně exponovat ta endoprotéza, zastačit tam ten nástroj a nějakým způsobem protáhnout ten šnek. To je samozřejmě má spoustu nevýhod, protože jednak to, že se exponuje ten implantát, sebou nese velký riziko infekce, zejména u těch pacientů, kteří podstupují chemoterapii. Je to další celková anestezie, operační zákrok. Nehledě na to, že kolem těch endoprotéz se vždy utvoří velmi tuhá vazivová jizva a většinou to jde protahovat ze začátku, ale časem ta jizva nabíde takové síly, že další mechanické protahování naráží často na velký odpor. Jo, tady ta endoprotéza, kterou jsme použili my, má tu výhodu, že se vlastně celá ovládá neinvazivně přes kůži, kam je vyvedený takové čidlo, ve kterým magnetem indukujeme elektrický proud a ten elektrický proud pohání malý elektromotorek uvnitř té endoprotézy. Ten elektromotorek má velmi malé stoupání, kdy jedna otočka to natáhne vlastně o 0,03 mm, čímž je zajištěn obrovský tah, obrovská síla, když máte malý převod na kole, šlepete do kopce, tak úplně stejným principem a hlavně se to dělá zavřeně, dá se to dělat mnohem častěji a je to příjemnější pro všechny. A mnohem častěji to znamená, že třeba po týdnu postupně? Třeba po týdnu, po 14 dnech, tak my zatím to děláme jednou zhruba za 4 týdny, tak aby Samuel mohl mezi tím absolvovat tu chemoterapii, která je samozřejmě nejdůležitější v tuhle chvíli, ale později to můžeme zkrátit ty intervaly tak, aby to bylo komfortní a vlastně zabránili jsme těm komplikacím z té jizvy. Proč jste si vybrali právě Samuela? Byl jediný, na koho se hodil tenhle typ operace? Tak v první řadě mě hrozně mrzí, čím Samuel musí procházet. Jako je to malej kluk, který by si měl hrát na hřišti, ale bohužel ho potkalo tady tohlensto. Ve věku mu je teda 10 let v tuhle chvíli. A to znamená, že ho čeká ještě ten růstový spurt, jo, ještě poroste. A tím, že jsme museli zresekovat část té kosti, tak jsme zbavili vlastně tu končetinu té růstové spáry a zarazili jsme její růst. Takže když se to nahradí obyčejnou endoprotézou, tak v jeho věku ta zdravá noha poroste a vlastně v dospělosti by měl velký délkový rozdíl mezi těma končetinama, což je samozřejmě problém. Takže když jsou ty děti starší, tak to jde nějakým způsobem řešit tím, že se třeba během operace to malinko protáhne ta končetina a zastaví se růst na té druhé, aby se to dorovnalo ty délky u těch úplně malých, se to musí řešit úplně jinak. Takže Samuel je vlastně v tom věku, který je v vozovkách ideální pro tu rostoucí endoprotézu. Mm-hmm. Kolik může narůst s tou endoprotézou ta končetina? Tak vlastně dolní končetina roste z více než 70% z těch růstových spár, které jsou v blízkosti kolene. S tím souvisí i ten výskyt toho osteosarkomu. My jsme jednu tu spáru museli zresekovat na té straně té stehenní kosti, která je ta aktivnější. A vlastně, když by se implantovala standardní endoprotéza, tak se to bohužel zacementuje i přes tu kontralaterální nebo přes tu růstovou spáru v té holení kosti, čímž by se zastavily obě a tím by byl velký deficit. Konstrukce té endoprotézy umožňuje to, že ten hladký dřík, který vede přes tu růstovou spáru v té holení kosti,
nezabrzdí její růst, takže ta holení kost poroste úplně normálně a ten deficit v té spáře na té stehenní kosti bude nahrazen právě růstem té endoprotézy. Ta endoprotéza sama má potenciál růstu zhruba 5 cm, s tím, že my jsme při té operaci to cíleně ještě o 1 cm natáhli a podle těch propočtů, které jsme dělali, by to mělo bohatě stačit do jeho dospělosti. My se bavíme o operaci, kterou provedl tady v pražské nemocnici na Bulovce. Jeho pacientem byl 10letý chlapec Samuel. Šlo o dorůstající kolenní endoprotézu. Mě by zajímalo to, jak Samuelovi je teď, protože já jsem se dočetla, že před pár dny, tuším 18. byla v plánu kontrola na vaší ambulanci, kde jste měl pacientovi vyndat kožní skobičky a provést první prolongaci endoprotézy. Tak. Řekla jsem to dobře? Řekla jsem to výborně. to je dobře, já mám špatné brýle totiž. Tak jak ta kontrola dopadla? Tak dopadla dobře. To bylo tenhle čtvrtek, což je 3 týdny od té operace. Byla naplánovaná standardní kontrola, ve které se vyndávají stehy. Samuel teda neměl klasický jako silonový stehy, měl takzvaný skobičky, nebo my tu říkáme, že to je šitý staplerem. To jsou takový, jak kdyby kancelářský svorky, který drží tu kůži u sebe. Oproti klasickým stehům mají výhodu jednak v tom, že když probíhá uzávěr té rány, tak to šití je mnohem rychlejší. Jo, takže samozřejmě u takhle malého chlapce, kdy každá krvinka se počítá, takže se snažíme limitovat krevní ztráty, aby na tom operačním stole strávil co nejmenší možnou dobu, tak tohle to má význam, takže nám to urychlí a uzávěr té rány a kromě toho ty skobičky se dobře vyndávají, nebolí to. A ta prolongace taky nebolí? Ta prolongace taky nebolí. Ono se to protahuje, my jsme to protáhli tenhle čtvrtek o milimetr a to jsou velmi malé vzdálenosti, po kterých to roste. Takže. A ta protéza, co bude dělat v tom těle? Ona srůstá s tou kostí nebo co vlastně se odehrává? Tak jak na které straně? Jo, my jsme dresekovali teda v jeho případě stehenní kost, její vzdálenou část, takže tu, co nasedá na kolenní kloub. Takže ta endoprotéza má dvě složky. Bohužel tím, že se zresekuje celá ta kloubní plocha jedné té kosti, tak bohužel u kolene, který je dost složitý kloub mechanicky, vlastně celý ten pohyb a stabilita toho kolene je daleko spíš než na kostech závislý na těch vazech a meniskách a těch měkkých strukturách v okolí toho kolenního kloubu, tak ty samozřejmě vezmou za své při té operaci, takže mu musíme nahradit mechaniku celého toho kolene. Proto se nahrazuje i ta kontralaterální, nebo ta druhá strana toho kloubu, v tom případě je to ta holení kost. Takže na každé straně to funguje trošku jinak. Ta endoprotéza musí v sobě mít mechanický vlastně uzávěr, aby ty komponenty byly spojeny dohromady napevno, čímž je zajištěna stabilita toho kolenního kloubu a na té straně stehenní kosti. My se snažíme docílit co nejlepší integrace, vlastně splynutí té endoprotézy s tou kostí, kdežto na té straně holení naopak je tam takový speciální hladký dřík, jak už jsem tady zmiňoval, který umožňuje právě růst té spáry, takže tam je to kotvení takový menší, ale jako dostatečný. Z čeho se vyvine zhoubný nádor stehenní kosti? Jak časté onemocnění třeba právě u dětských pacientů, co je? Tak onemocnění je to extrémně vzácný. V tom obecně ty nádory pohybového aparátu jsou velmi vzácné, v čem spočívá jejich největší zrádnost, že málo koho to na poprvé napadne, když si malý kluk stěžuje, že ho bolí koleno, že by to mohl být zrovna nádor, protože ta incidence statisticky vychází zhruba 5 pacientů na 1 000 000 obyvatel. To znamená, že na Českou republiku každoročně nepřipadá víc než 50 osteosarkomů. Souvisí to s těma růstovýma spárama. Víme, že vlastně čím je ta růstová spára aktivnější, tím je tam větší riziko, že se ten osteosarkom vyvine. Takže nejčastěji jsou to právě ty růstové spáry kolem kolene, potom následuje pažní kost, mají to častěji kluci, mají to častěji lidi, co jsou vysocí, mají to častěji třeba i černošské etnikum.
Takže a to souvisí prostě s tím, že během té růstové spáry tam dochází k obrovským jakoby změnám, kdy ta chrupavka té růstové spáry se přetváří na kost a ty buňky se musí reorganizovat, musí zcela měnit svůj charakter chování a to samozřejmě sebou nese větší riziko chyby a vzniku nádoru. Ve studiu víkendového radiožurnálu pan doktor Jan Lesenský a maminka Lenka Bušková, maminka desetiletého Samuela, který je po operaci v dobrém stavu, jak jsme slyšeli. Ano, vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. Paní Lenko, vy jste zdravotní sestra, vy jste vlastně celý život pracovala na neurologii, teď po mateřské dovolené jste zakotvila v domově pro seniory. To, že jste vlastně z oboru, pomáhá vám a nebo to vneslo víc nervozity, a protože jste věděla, co všechno se může ještě stát, měla jste jaksi znalost. Ne, naopak viděla jsem v tom od začátku výhodu, protože jsem hodně zvídavá a tak chtěla jsem být v obraze, takže a výhodu to má tu, že se nějak umím zeptat a umím si i přečíst nějakým způsobem ty zprávy a takže jsem byla ráda, že vím, co tomu Samuelovi je a dopředu jsem nějak upozorňovala, že jsem z oboru, aby dostala klidně i odborné informace. Uh-huh, uh-huh. A Samuelovi teď jak? Teď je Samuelovi báječně, už chodí, i když ne, ještě chodí? Chodí. Začal chodit. Pane doktore, on už chodí? No, chodí, on může chodit? To je těžký ty děti brzdit, když se něco nebolí, tak oni neposlouchají. Právě to se stalo tak, že vlastně Samuela to nebolí, dá se říct od začátku, od vysazení epidurálu, to byla taková analgezie do páteřního kanálu, měli 3 dny po operaci. V té době jsem si myslela, že po vysazení této analgezie, že ještě ho budu nějak zachraňovat od bolesti, ale dá se říct, že ještě ten den tím, že se omezil to znecitlivění, tak začal cítit nohy, tak už začal s nimi hýbat a už se chtěl postavovat, tak jsem ho musela brzdit, že počkáme na pana doktora. No a vlastně se postavil, myslím, že ještě na Bolovce den po vysazení toho epidurálu. Mm-hmm. Velmi opatrně, ale zvládnul to. Pak jsme byli za pár dní přesunuti do Motola a tam už to začalo být intenzivnější, ta rehabilitace, nejdřív postavení, pak pár kroků, ale šlo to velmi rapidně, rychle, stále k lepšímu. Bez analgetik, bez nějakých. Takže bolesti nemá? Ne. Možná, bolesti před tou operací byly velké? No vlastně ano, protože díky té bolesti vlastně jsme přišli na to, že mu něco je. To bylo ono to přicházelo pozvolně, ty bolesti nebyly z jednoho dne na druhý hned. Bylo to takové to zakňourání dětské, že au, nožka bolí, tak to nejdřív tomu nepřipisujete žádnou váhu, ale jak se přidalo kulhání, tak to už asi každý rodič si řekne, že to asi není v pořádku, když dítě kulhá. A to nás přivedlo na chirurgii do Brandýsa, kde se to potvrdilo na rentgenovém snímku. Pane doktore, kdy vlastně Samuel bude moc plně zatížit tu nohu? Kdy bude moc tak vyběhnout na to hřiště? No, tak Samuel, jak jsme říkali, že my čekáme na to, až se takzvaně integruje ten dřík v té stehenní kosti, až dojde ke splynutí té endoprotézy s tou kostí, protože tam je použitý takzvaný necementovaný systém kotvení, kdy ten povrch té endoprotézy má takovou speciální strukturu, která umožní té kosti vrůst do toho povrchu. Má to mnohem lepší držení než v tom cementu a u těch mladých pacientů je to preferovaný, nicméně to nějakou dobu trvá, takže on správně by měl přibližně 3 měsíce odlehčovat, no, tak on naštěstí je drobnej, tak na to není až taková jako mechanická námaha, ale neodlehčuje, no. No já jsem mu vlastně koupila, protože vím, že ta operovaná noha je o 1 cm delší, už to má změřené, tak jsem mu koupila podpatěnku do té kratší zdravé nohy, takže toho trochu nutí, jakože, že mu ta chůze krásně jde, tak musíte ho musím upozorňovat, že si vem francouzské hole, že musíš. Jste přísný, pane doktore? Tak v rámci mezi. Neváhali jste ani chvíli tu operaci podstoupit, když vám řekli, že tohle by byla možnost a šance, jak kluka zachránit?
Absolutně jsem neváhala. Já jsem vlastně pana doktora poznala ještě v ten den, kdy jsem poprvé viděla Samuelův snímek v tom Brandýse a pan doktor si získal moji maximální důvěru už od prvního pohledu. Jak mluvil věcně, jak vlastně mi přesně řekl, protože já to mám vlastně ráda, žádný chození kolem horké kaše, ale přímo k věci, takže už mi jakoby v ten den nastínil, co vlastně nás bude čekat. A jak jste to řekla Samuelovi? Samuel, jelikož ho znám, jsem jeho matka, tak vím, že s ním taky musím mluvit tak nějak na rovinu. Samozřejmě některé slova jsem si nějak vynahradila dětskou mluvou, tak jsem mu prostě řekla, že co se bude dít, že proč ho ta noha bolí, hlavně proto. Takže věděl, že teď se bude léčit. Neřekla jsem mu délku, ale věděl, že vlastně musí podstoupit operaci. I pan doktor mu to vlastně řekl ten den, takže tak nějak věděl, co ho čeká, takže se těšil na to, že ho přestane ta noha bolet. Ta chemoterapie, kterou teď, jak dlouho ještě bude mít, co mohl? Je teď zhruba v půlce léčby. 6 cyklů má za sebou, 7 před sebou, takže co jsem tak počítala, do konce ledna, když se to nějakým způsobem neprotáhne třeba nějakou nemocí, což doufám, že ne. Hmm. Jak to ovlivní, nebo ovlivňuje to nějak to natahování té endoprotézy, musíte... Ta chemoterapie? No. No tak, jo, jak jsem tady zmiňoval, tato endoprotéza má tu obrovskou výhodu, že se protahuje neinvazivně, že to jde udělat ambulantně, takže to můžeme dělat v zásadě téměř nezávisle na té probíhající chemoterapii. Spíš to plánujeme tak, aby to bylo logisticky pohodlný pro obě strany, takže někdy mezi těma cyklama vždycky Samuel přijde na kontrolu a my to takovým strojkem natáhneme, on to vlastně tenhle čtvrtek sám poslouchá, ono to je slyšet, ten motorek, jak se točí, takže jsme mu dali fonendoskop a on si vlastně o tom stehně poslouchal, jak ta endoprotéza se točí a narůstá. Čím jste se ho získal? Tam musí být maximální důvěra, ne? Tak to nevím, já se vždycky snažím, tak jak říkala maminka, s těma lidma mluvit na rovinu, aby oni musí pochopit, co se děje a proč se to bude dít. Jo? A ani ty děti prostě se nevyplácí podceňovat, oni nejsou hloupí a oni to vždycky pochopí a daleko horší potom je, když vlastně zpětně zjistí, že se jim neříkala plná pravda, že se jim lhalo. Takže musí se to nějakým způsobem zaobalit, každá ta rodina má svý specifika, ale posláním toho lékaře je to té rodině vysvětlit tak, aby oni, kteří se s tím nikdy předtím nesetkali, pochopili, v čem je problém, co je potřeba udělat a získat je na svou stranu. Ta spolupráce je nezbytná. Co vás teď čeká, paní Bušková, nebo jak bude probíhat ten další rodinný život a péče Samuela? No samozřejmě náš rodinný život se radikálně změnil, hlavně můj. Já jsem přestala pracovat, ještě jsem nějak v létě trošičku se snažila, ale teď už ne. To nelze bez toho, protože Samuel si teď opravdu potřebuje, dá se říct, skoro 24-hodinovou péči. V nemocnici tam s ním nejsem, tam jsem s ním od rána do večera, ale doma jsem s ním pořád. No a i ten pocit pro to dítě je důležitý, že ta matka prostě a otec mu věnují veškerý možný čas. Je tam ve vaší rodině onkologická zátěž? Bohužel ano, tam právě to směřuje k této genetické predispozici. Ještě to teda není vyšetřeno, ale více nádorových onemocnění se vyskytlo na straně rodiny mého otce. Tím bych chtěla pozdravit mého otce, který se taky léčí. Tak doufám, že úspěšně, tak jako Samuel. Takže uvidíme, no, tam je to takové riziko, ano, rodinné. Ta genetika hraje velkou roli, pane doktore, právě třeba při těch nádorech stehenní kosti. Tak genetika hraje obrovskou roli v životě každého člověka, protože to nás utváří. Vznik těch nádorů je do značné míry náhodný proces, kdy prostě ty buňky, jak se dělí a transformují v nějakou jinou tkáň, tak udělají určitou chybu. Ta buňka má celý spektrum vlastně genů, který kontroluje jejich chování a ta genetická predispozice znamená to, že některý z těch genů už jsou poškozený primárně. To znamená, že stačí míň, aby k tomu nádoru došlo.
Ale neznamená to, že u každého, kdo má nějakou genetickou predispozici, se ten nádor vyvine. Tak jako u někoho, kdo je naopak zcela zdrav, tak k tomu může dojít. Takže je to spíš věcí pravděpodobnostní šance a smůly nebo štěstí. No. Vy jste tady chválila, paní Bušková, pana doktora. Já jsem si taky o něm něco hledala a našla jsem. Pan doktor je pro mě představitelem moderní a přitom lidské medicíny. Přidávám se k zástupu spokojených a vyléčených pacientů. To jsem o vás našla na internetu. Vy jste třeba nikdy neměl žádný spor s pacientem, protože někdy se to stává, ne? Tak lidi jsou lidi. Jo, ke sporům dojde nevyhnutelně vždycky, hlavně v tom objemu těch pacientů, kteří za váma chodí. Ale tak snažím se těm sporům za prvý předejít a za druhý pochopit tu druhou stranu. Jo, ti lidi, nejčastější spory, které bývají na ambulancích, jsou z toho, že ti lidi dlouho čekají, což já chápu tu frustraci, ale na druhou stranu zase já taky dělám, co můžu, těch lidí je hodně, ale důležitý je, když k nějakému takovému konfliktu dojít, tak snažit se to nějakým způsobem vzájemně vysvětlit a dojít k tomu porozumění. Je něco, kam byste ten váš obor, a proč jste se vlastně rozhodl pro ortopedii? Tak já nepatřím k těm lidem, co by od školky věděli, že budou doktor, a od prvního ročníku na medicíně věděli, že budou ortoped. Ono se to tak nějak postupně vyvíjí. Na střední škole jsem se dlouho připravoval na studium architektury, pak jsem se nakonec přihlásil na medicínu. Stejně tak na medicíně se mě ty zájmy měnily a vlastně řekl bych, že až tak někdy v tom pátém ročníku, kdy jsem byl na stáži v Chicagu, tak tam jsem původně měl být na pediatrii, ale protože to tam nějakým způsobem nešlo zařídit, tak mě přeřadili na dětskou chirurgii a musím říct, že tam asi vznikl můj zájem a zalíbení v chirurgických oborech a ta ortopedie tak nějak vyplynula. To je dobře, paní Bušková, že se to takhle stalo, že? No já jsem vlastně moc ráda za to, protože v naší rodině je pan doktor jako takový bůh. Sam ho říká, že na něho do smrti nezapomene. Říkám to ani já same. Kam byste chtěl vlastně v tom svém oboru se posunout a kam posunout ten obor? Protože o vás a o vašich kolezích se vlastně říká, že posunujete ty hranice medicíny. Tak kam je možné tu hranici medicíny v ortopedii posunout? Tak v ortopedii, já bych se teda držel té onkologické ortopedie. Samozřejmě naším cílem je uzdravit všechny. Jo, v tuhle chvíli přes všechny snahy, bohužel ne vždycky jsme úspěšní, takže tím hlavním cílem je zlepšit to procento těch pacientů, kteří budou kompletně uzdraveni, a na druhém místě samozřejmě zlepšit tu jejich funkci, aby ty rekonstrukční operace byly dokonalejší, aby jsme byli schopni tu funkci těch končetin nahradit plnohodnotně. Jo, zatím pořád musíme dělat určitý kompromisy, takže je kam se zlepšovat. Vy se zabýváte vlastně těmi nejsložitějšími případy nádoru kostí. Co bylo dřív možné pro pacienta udělat? Jak vlastně se posunula ta medicína? Tak onkologická ortopedia udělala obrovský skok kupředu, jako ještě v 70. letech vlastně diagnóza osteosarkomu nebo Ewingova sarkomu byla téměř rozsudek smrti. Zmírala drtivá většina pacientů a ti, co přežili, tak se zachránili díky časně provedeným amputačním výkonům. V dnešní době vlastně amputace děláme zcela raritně a to přežití v dnešní době je kolem 70%. Ona obecně jde dopředu medicína i léčby jiných onkologických onemocnění, takže tady se dějou v dnešní době velké věci. Paní Bušková, co byste třeba vzkázala rodičům, kteří se dostali do podobné situace, ve které jste vy? Tak já bych hlavně vzkázala rodičům, kteří ještě nevědí, že by se mohli do té situace dostat, aby nepodceňovali nějaké to dětské kňourání a naříkání, a u mě bolí nožka, nebo a u mě bolí ručka, může se to vyskytnout i tam, ale u Samuela se to stalo dole, protože nevždy to je, může to být prostě i vážný problém, tak lepší je vyloučit ten problém, než i když ten výskyt je raritní, jak říkal pan doktor, tak přece jenom se může stát a i když by se dozvěděli tu krutou pravdu, co já, tak aby hned nepodlehali panice, protože na začátku je to šok, ale potom, jak se dostanete do ty
léčby, jak se potkáváte s odborníkama, tak najednou vidíte, že jsou velké šance, tak to se poštěstilo i nám díky onkologii v Motole a ortopedii na Bulovce. No, já bych tady k tomu řekl, že nejdůležitější je samozřejmě mít, pokud chcete někoho uzdravit, správnou diagnózu. Jo, tím, že předtím budete zavírat oči, tak ten nádor nezmizne, ale když víte, co tomu pacientovi je, je to zkoušený a vlastně ta historie medicíny je dlouhá, ty postupy jsou verifikované, takže když se ten pacient léčí správně od samého počátku pod správnou diagnózou, tak to dává největší šanci na to, že to dobře dopadne. Tak ať to dobře dopadne. Pozdravujte Samuela. Moc krát děkuji za pozvání. Pan doktor Jan Lesenský a maminka malého Samuela Lenka Bušková byli našimi hosty. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.